se pustíme do tohohle, aby vypadal jako tenhleten. A uděláme to tak, že původně jsem chtěla používat olejové barvy, ale nakonec se mi osvědčilo používat spíš akrylový wash. Takže se na to podíváme a snad tohohle týpka dneska pofinišujeme. No a pak dry brushneme ještě jeho podstavu, aby měla tu správnou barvičku. A je to. So hello everyone in English too. Today I wanted to continue working on the miniatures, and most of the miniatures from the game Nemesis look like this right now. But I kept some of them unpainted from what we did last time, so this is just the basic chameleon paint that we've made last time, plus some details in rose color. Hello Wisely Device, hello there, nice to see you here. I was admiring your work on the Discord and I really loved it. It actually motivated me to take a look at some videos in my free time. Look at some videos describing every single Warhammer 40k faction, so I have a better understanding what is this all about. And yeah, I now feel like I understand it a little bit more and I'm very happy about it. It's a big phenomenon, so I can't miss out. Ahoj Onyxy! Vítej, vítej! Takže, so I'm gonna apply this black shade, very like wash, very selectively in the recessed areas, and if I apply a little bit too much, I'm gonna wipe that off. Jak se máš, Onyxy? Já zrovna tady pokračuju v paintění, už nám hoří za patama, jak se říká. A v podstatě jde o to, že už za 2 dny tady ty figurky musí být všechny hotové a musím je předat jejich majiteli, což je můj brácha. Ale to nemění na tom vůbec nic, že to musí být hotový. I když je to rodina, o to víc nechcete někoho zklamat. So these have to be done in 2 days. They are meant for my brother as a surprise gift, because he talks about this game constantly. And I just hope he will like the color scheme that I picked and the way that I painted them. So far he was never this satisfied with my work, so I have high hopes. But yeah, we have to finish this first. Musím říct, že tahle shade hodně zabíjí tu chameleonovou barvu, pokud to necháte být tak, jak je, protože on je matnej. Úplně nejlepší by byl na to glossy, neboli less clay wash. Ten já bohužel nemám, ale řeším to tak, že já vlastně dám wash na celou figurku a pak to přetřu lesklým lakem a to je jak nebe a dudy. So this wash is not very good choice for this figure because it's literally killing the chameleon effect, because it's not glossy, it's matte, but I don't have any other shade right now or wash right now, so I'm using what I have, and I'm fixing the issue by painting this fella with glossy varnish as soon as I'm done with the wash. And it fixes the problem completely, so it's fine. No tak zaber! Good to hear it helped. Ahoj Hincu! Thank you, Wisely Device. I wanted to take a look at such video for some time because I have some colleagues that are into Warhammer. So I was interested already, but your work pushed me to actually do it. Jak se máš, Hincu, a jak se daří Onyxy?
A než se zeptáte na mě a než stihnete napsat odpověď, tak já vám můžu říct, že já jsem docela v pohodě, jenom takhle trošku ve stresu zase z toho, co všechno jako člověk nestíhá. A že takový ty věci, jako že se člověk projde po obchodě a řekne si, tady to si umím vyrobit sama, ale vlastně já to nemám čas, takže si to radši koupím. Je prostě... frustruje mě to. Byla jsem zvyklá si některé věci sama dělat a teďka prostě na to nemám kapacitu vůbec. Třeba rozbil se mi zip na povlečení a mamka říká, to je v pohodě, tam se našiju jenom takhle pár kaníček a bude to fajn. A já říkám, ale já nemám čas tam našívat ty kaníčky, to je pro mě den Pipikovi. Prostě, protože já za den mám jenom v ozovkách 2 okýnka volného času. A ještě ne pravidelně. Takže já si nemůžu jako dovolit v tom drahocenném volném času přišívat nějaký Bůh ví co na povlečení, to si radši koupím to povlečení nový, protože prostě jsem dospěla až do téhle fáze. Peněz teda taky není moc, ale furt si vážím víc svýho času tak nějak. Hrozně hučí větrák, ježiš pardon, Onyxy. Už mlčím. Jen hle, budu muset vymyslet něco k obědu, celý den se učím a nechce se mi vůbec nic. Učíš se? Ale tak to je chvályhodné. Připravuješ se na nějakou konkrétní zkoušku? Já, že bych mohla držet aspoň palce. Let me explain why I'm using this shade again. I originally wanted to use oil colors to shade this. Oh my gosh, but my oil color is probably expired or something. And it is just sticky and it sticks to everything. I tried to dilute it and it's just so much worse. So I decided to go with acrylic wash. Standard špatně. Onyxy, no tak. Něco pozitivního tam musí být. Potřebuji udělat nějaké certifikace do konce léta, když chystáme AF práce na minimum effort level, tak pak musím dohánět přes léto. Ale to chápu, to chápu. A je to těžký, nebo to zvládneš levou zadní? Mě třeba nejvíc nervovalo, si pamatuju třeba u maturity, jak to lidi dělali. Jak člověk šel na tu maturitu a všichni mu říkali, ježiš to dáš, jsem to dala taky, ježiš. A říkám, to nejméně pomáhá. To je ta věc, kterou nikomu neříkejte. Když jsem to dal já, tak to dáš taky, je to easy. Takže o to větší strach má člověk z neúspěchu, protože je to vlastně easy a všichni to dali, jenom vy byste to v tu teoretickou nebo vaši představu danou, vaše mysl jezdí k myšlenkám, já to nedám a budu za blbce. Přijdu ještě 100 hodin kurzu, 20 hodin, ale s tím, že většina teda ne. Tak to mě netěší, ale já věřím, že ty to dáš. Kdo jiný než ty bys to měl dát? Máš moji důvěru plnou a teď neříkám to samý, co při maturitě, neříkám, že je to lehký, ale říkám si, že věřím v Hincua a jeho schopnosti a jeho nasazení a time management a tak dále. Takže ne, že mě zklameš. Ne. A nedělám si srandu.
Hlavně v klidu, nestresuj se a já ti budu držet palce, abys to zvládnul. Kde je Satáně? Spinka. Spinka, hele, koukej. Spinka. Já to potřebuji, takže prostě dělám to, protože by se mi to mohlo hodit. Hele, já moc netuším, o jakém typu certifikací jakoby mluvíš, takže si moc neumím představit, jak moc důležitý to v danou chvíli pro tebe je. I když chápu, že z toho, co píšeš, je to asi hodně důležitý, ale nemám tam nějakou vlastní možnost srovnání, když tak řeknu. Každopádně i tak ti držím palce, i když si to neumím představit rovna teďka. Tady s tou technikou mi jenom vadí, že člověk pak vlastně přijde na 10 000 míst, který nenavošoval. Tak. To není prosím vás jediný, co budeme dneska dělat. Nebojte se nic. Mám tam i zajímavější věci na barvení. Bože, jsem neviděl. Věříte v Boha? Hele. To je hrozně těžká otázka. Kdyby tam mělo být na škále 5 ano, možná, spíše ne, spíše ano. Tak já bych tam dala asi spíše ne. Proč pak se ptáš vůbec, Onyxy? Ahoj, Dr. Dimi! Oh, thank you so much for the translation. I was just talking with Wisely the Wise about his Warhammer figure, and that he motivated me to actually take a look at some explanation videos. I wouldn't call that lore video, that would be a little too much. It was just explaining what are those factions and what they do, because I have some favorites already and I don't even know the lore. And I found that pretty interesting. So, ahoj Avaki! Hele, přišla moje 500. To nie možno. Vítej, ženo, jak se ti daří? Prostě IT stav, co potřebuji do práce, abych měl větší možnosti, je to takové rozkročené do široka, takže od částí, kde mám kupu zkušeností až po jiné, které jsem v životě neviděl. Klasika, klasika. Hlavně, ať ti to teda klapne, ať to máš v práci v pohodě. That's the most important. Místo mýho cestování na akcích tady takhle spolu sedíme a barvíme tady pipíka vetřelcům. Nestěžuju si. Ale doufám, že vy si nebudete stěžovat. Jo, chybělo mi tam, paní doktorko, jo, takhle.
So the channel that I was looking at is called Breaky. That he did every single Warhammer 40k faction explained. It's a super long video, so it takes me like 2 days to take a look, because I can't look at the videos with my daughter being awake, because I have literally zero information from it and zero enjoyment. Teď už dobře, když vidím moji šikovnou, nechval dne před večerem, ještě to není dokončený a už tady dostávám pochvaly. Žádný takový, člověk si to musí nejdřív zasloužit. No, takže já si myslím, že je to teďka celkem všude. Ten voš. Všude, kde jsem chtěla. Možná ještě tady na pacičce. A já musím teďka počkat, až uschne. A potom to pěkně nabarvíme lesklým lakem. A uvidíte, jak to krásně prokoukne. Ale když to porovnáte, tak se barvy dost utlumily. Snažím se utlumovat co nejméně, protože ten chameleonní efekt, jakmile je přesně jiná barva, tak prostě už nefunguje tolik. Paní doktorko, vy jste doktorka. Já jsem třeba rád, že na Japan Expo letos nemířím, protože tam chudáci budou mít 42 stupňů plus. Hele, taky jsem je litovala a koukala jsem, že si všichni berou letní kostýmy. Na druhou stranu už se mi po akcích docela stýská a říkala jsem si, že bych zkousla těch pár stupňů navíc. Přece jenom zažila jsem Gamescom v podobném vedru a přežila jsem to. Ale už se mi tak jako nějak stýská se po akcích, no. Podívala bych se někam. Samozřejmě je to zatím nereálný, ale třeba brzy. Takže za mě závist. V dobrým slova smyslu samozřejmě. Ty jedeš na Blavburg? Na Blavburg ne, ale na Blavikon mám zaplacený lístky. A když říkám mám zaplacený lístky, tak tím myslím, zaplatila jsem si lístek, ale nemám co na sebe a včetně toho, že i moje celá rodina, která tam se mnou pojede, bude muset mít kostým, tak se toho začínám hrozně bát, protože prostě jsem na to neměla zatím čas se tomu věnovat vůbec. Takže mám fakt strach, že tam nebudu moc, protože vlastně nebudu mít jakože kostým pro všechny, no. Ale na Blavburg ne, tam mě ani nikdy nikdo nepozval, abych to tak řekla, protože to je akce pouze pro zvané, co jsem tak pochopila. Šup. Nebo, abych nekřivdila, nepamatuju si, že by mě někdo pozval. Jestli jste mě někdo někdy pozvali, tak se omlouvám, ale nepamatuju si to. Jsem stará. Respektujte to. There's a guy on YouTube called Breaky that gives a really good explanation. Oh yeah, that's what I was actually watching, Quasar Device. My personal favorite factions are Death Corps of Krieg, Blood Angels and Orcs from Blood Axis clan. Actually, Blood Angels and Orcs, I remember those. Death Corps of Krieg, I don't remember those ones. To be honest, there was a lot of information for me as like a newbie. So I don't remember everything, but I'm gonna probably take a look and see if I can find them. Orcs from Blood Axis, I don't think I have seen those yet because I still have half of the second video to watch. But so far I of course really love Adepta Sororitas because those are just
base. And I really love that they are one of the mightiest factions in there, even though they are not like going through the tabletop factions. And I mean, like, I really love their design from the start. I also love Inquisitors. How they were called, Ordo Heretic or something like that. I'm not sure. I don't remember. But the one that looks like Van Helsing. Female characters mostly. I also love the new Chaos God, the Lust. I don't remember how she's called, or he, because nobody told me the gender of this character, if there is one. But I really love that, like, she's amplifying, or they are amplifying emotions, which is actually a super cool thing, I feel like, because it can be done both ways, in a good way or in a bad way. And from the Space Marines, I really love the green ones that play with fire, because I felt like they were the kindest ones. They didn't want to kill only. They actually are willing to help people too. So that's what I admire, and I love fire. It has no gender, I thought so. Ahoj Bertosi! Nejsi stará, žádný respect my authority. Ne, jsem stará, co si budem povídat. Samozřejmě jsou i starší mudrci naší cosplay scény, ale rozhodně nejsem mladá. Jenom se vohnout k těm hračkám, prostě mít dcerky, ne, ty vado. Tam je cítit každý rok. In Eldari language, its name means she who thirsts. Ah, okay. Slanish, yes. Our regiment in the Imperial Guard, their design is inspired from World War I German soldiers. Ooh, that sounds interesting, actually. So it's the first faction that that the Bricky person talked about, and I found that one kinda uninteresting because they were a little bit too realistic for me to love them. But I can see the appeal in them. And also, I really love the Banshee Queen design from the Eldari elves. I'm sorry, I probably butchering everything, but keep in mind I've seen just 2 videos and I didn't even manage to complete the second one yet. You'll love Inquisitor Greyfax then. Ooh! Should I write it down somewhere? The green ones are called salamanders, and they are the most wholesome chapter in the 40k universe. Yeah, because I read they are kinda kind. Vulcan is a pretty wholesome guy too. Like in the despair of Warhammer death, everybody wants death, and 1,000 or 10,000 souls must die to be able to travel through space thing. I found that a little bit refreshing to see somebody who's not all about dying and, you know. They look cool. I like the Egyptian look. I like the Iron Guard from Petro Rabos Legion.
When it comes to Imperial Guard, the main phrase that you have to remember is Kadia stands for the Emperor. So the Emperor is actually like the being that is allowing them to travel, but they have to feed him with souls. That's pretty gruesome. What I actually found also interesting are the dark elves, like the dark Dartomiri, or somehow that's how they are called, that they will torture the people to stay alive to satisfy the slashish. Oh my gosh, this has to be so funny for somebody who understands. I like this PC what actually started making stuff from other franchises. It's not that easy to cooperate with other franchises all the time. Plus, it might be also not economically viable even. I'm not speaking for World of Tanks right now. I'm right now on my leave, so I don't see what is happening inside the company. So please take it as a general voicing of my own opinion. But I have seen that by a lot of companies that cooperations are really hard to make, because both of the companies may have different interests. If you buy something in the game, then it has to be split between those two companies usually. I'm not sure how it works in World of Tanks again. And being true to characters and stuff like lore is also very hard sometimes. So it's something that is very hard to do, cooperating with other franchises or other companies. And those are not even half of the things that I mentioned that might go wrong. Or that needs to be taken into consideration. Here's what happened during the civil war called Horus Heresy that happened 10k years before Emperor's Webway Protect was destroyed. After the Emperor was wounded by his son Horus, he was placed on the Golden Throne at Silu. Yes, I actually I was paying attention about that. For me, the question is why they didn't repair this machine, first of all. And I remember the revolt, like he has created like a bunch of sons and one of them stand against him and try to defeat him because he was corrupted by chaos, I guess. I'm not sure. His son Magnus the Red broke it because he tried to warn the Emperor about the Horus betrayal. No one else possessed the knowledge to restore Webway. Then the Emperor. But he's kinda alive, isn't he?
Let's just ask him. Yeah, but no, I see. Tak lidi, musím říct, že ten voš je docela nadlouho, takže doděláme tady z toho kamaráda, necháme ho uschnout. A vrhnu se na další věc, která je trochu jiná zase, kterou potřebuji dodělat zase na jiný figurce, protože tady stejně nemůžu dát ten lak, dokud to nebude totál uschnutý. This is the most satisfying part, as the color flows into the recesses on the light parts, on the flesh parts. Tohle se mě fakt baví, jak vždycky ta černá zateče opravdu jenom do těch míst, kam člověk chce, a to je tak úžasný, když máte figurku, která je dobře zpracovaná a má udělanou tu texturu tak dobře, že vy tam jenom ťápnete tímto barvou a ono se to vlastně vybarví totál samo. I love that. Vidíte, že v podstatě, když člověk dávkuje tu barvu obezřetně, že ani nemusím jí moc otírat. He's barely alive, but his body's broken, slowly dying. Imagine Warhammer 40k like World of Tanks when it started out 2 years ago. It is a lot to take in all at once, but with time you will get the hang of it. I was actually interested in it way before today, but to be honest, I never dived in to the lore, because it felt like a lot. And it is a lot. But I've always admired some characters. I don't really like the look of Space Marines, because they are kinda disproportional, as well as some League of Legends characters. If you just compare them to a normal person, they're just super wide, and you know, that kind of aesthetic is not really something that I like. On the other hand, there are a lot of characters that I really love. They are just iconic. Even the Space Marines are iconic, not gonna lie, but you know what I mean with the disproportionate bodies. And I know why they are disproportionate and stuff like that. They should be super soldiers, basically, but yeah, I just don't like the look of it. Tak. Už se blížíme do finiše. Tak, super, to už bychom asi měli. Tak, ještě tady na ty nějaký zadní žebra, či co to je. Jednu figurku bohužel musím celou předělat, což mě hrozně mrzí, ale nedá se nic dělat. Protože jsem ji nabarvila tou olivovou barvou a je hrozně jako lepivá, dokonce už mám na ní nalepený nějaký bordel, takže to budu muset fixnout. Ale to asi udělám mimo stream, protože vám nechci ukazovat znova to, co jsme dělali minule. To znamená stříkání airbrushem těch chameleonových barev
jsem si říkala, že vám ukážu, jak to vlastně zpracuju potom, co jsme nastříkali ty chameleonové barvy. Takže tam nejdřív dám teda tu růžovou na ty svalové úpony, což je samozřejmě krok, který jako nikdo nemusí dělat. To je jako... A mě to ani jako původně nenapadlo, že ty svalové úpony udělám jinou barvou, ale tak nějak jak jsem sbírala inspiraci, tak se mi zdálo, že to vypadá docela dobře na některých těch modelech, který jsem viděla. Jsem to prostě chtěla vyzkoušet. A myslím si, že to nevypadá zle, že jsou jinou barvou, je to takový organičtější. The Sisters of Battle are a good choice, nuns with guns. And have things that are church organs and fire missiles. And I was actually wondering if it's true that they are dropping the whole churches onto the battlefield. It's like so over the top, I can't even. I'm trying to corrupt Eckstein to Warhammer. What do you mean into Warhammer? Like you want him to play like the miniature game, or you want him to just be interested in it? Because there are like miniature painters, and then there are like fans that are reading the lore and stuff like that. And then there are the players. Ještě tady na ručičce mu dodáme trošku voše. To bylo trochu moc. Tady takhle roztáhneme. Podpaží by tam měl taky stín hezky. Tady taky. A myslím si, že už to bude hotový. Tak. Tak jo, necháme ho zaschnout. Tak, máme ho teda zavošovanýho. Já tady mám teda ještě jednoho. A ten má tady poškozený paint, ale já jsem se rozhodla, že to nebudu spravovat, ale co s tím udělám je, že to zamažu pak krví. Ale dáme na něj voš, ještě to určitě stihnu. Dáme voš teda na posledního mimozemšťánka. V podstatě já tam jenom takhle kápnu a nechám to zatéct do těch míst samo. Není to úplně nejlepší způsob aplikace, ale momentálně už jsem neměla možnost nad tím víc přemýšlet. None of that. The relic unit is a living saint. Oh, I've seen that one. That resurrects when it dies? Really? What? I see that you're a man of culture. At the moment, I'm just trying to introduce him into the lore. During Warhammer 40k stream, Adam was trying to explain the lore behind the 3D skins, while I was filling up the gaps. I actually wanted to make the research of also because of the Warhammer introduction in World of Tanks, but that was not my main reason, to be honest, because like when I saw the work of Wisely the Wise, I thought myself, you know what, I feel like this is too popular to not know about what it is. That was the last drop. But I would have to make my research sooner if I was still
active on World of Tanks channel, because like explaining the lore of those skin is essential. Some happy Adam was there. Lidi, já bych byla o tolik lepší painter, kdybych nepřeskakovala z místa na místo. Vždycky nabarvila jednu část pořádně a nepřeskakovala tam, kam se mi zrovna chce. Mě to tak baví teda víc, ale pak zjistím, tady jsem to nějak zapomněla nabarvit. To je divný. Jak se to jako mohlo stát? There is a wiki site about the lore of the Warhammer 40k. For me, the easiest way how to absorb information right now is while I'm doing something, I'm listening to a video or to a podcast or something. Because reading for me right now is not that possible. I like to multitask when I have the chance. Meaning when I'm having a few moments to work on the figures, I'm still listening to a YouTube video in the background or a stream, but I'm not active on the stream because that requires my full attention and I don't have the luxury of that. Drunken brawls. I believe that actually. But sometimes being so massive can be an element that can demotivate people to try to find more about stuff. If you see just the vast size or scale of what you have to know or get to know, people can feel demotivated to do so. A omlouvám se všem Čechům, že se tady teďka bavíme o tom Warhammeru. Nějak mi to přišlo na jazyk, jak jsem viděla práci tady Weissleyho na Discordu, se mi to moc líbilo, jak jsem si o tom začala trochu víc zjišťovat. Tak se omlouvám, že vás s tím teďka takhle trošku zatěžuju a že se tady hlavně bavím v angličtině, ale kdybyste chtěli se nějak zapojit, budu ráda, když se ozvete i v češtině, ať vím, že přepnutí do češtiny se v úvozovkách vyplácí, že si tady nehovořím sama se sebou. Oh, Monty. Welcome and thank you so much. 17 months. Monty. 17. That's insane. Thank you. I'm just... Thank you so much. To be honest, Jeremy, after seeing a few of our last stream of painting, it gave me motivation to get into it myself. Oh, I'm currently trying to do a lifestyle change where I can do more painting in my spare time, as my work has been very busy over the past few months. Actually, if you're doing just your work and not your hobbies,
it can be very draining and burnout is bound to happen. So if it motivated you to actually take or be able to select more time for stuff you enjoy, I'm very happy to hear it. But please don't forget to also put some time to the side to be with your family or your loved ones or your pets or anybody that is precious to you. Usually minor minions. Yeah, I was like, when I was listening to Bricky talking about Warhammer, I was like, okay, this is the 5th time he said they are the mightiest and most powerful and dangerous and stuff like that. I was like, where does it end? Doesn't time fly by? It's insane, right? It's insane, Monty. Ahoj to you. Ahoj Milane Fénixi, vítej. Ráda tě tady vidím. Přidej se k nám, zatímco my tady dáváme stíny na mimozemšťany. Je to divný, ale to přesně to děláme. Jak se ti daří? Je ze mě vesničan v domku. Nová práce, ale pořád ajťák. Teď zrovna obědvám T-bone. Milane Fénixi, teda, ty si žiješ, čověče. Jakože vesničan bylo dřív nadávka, ale teď se mi zdá, že by ti mohlo spoustu lidí závidět. A jako když máš home office, tak co, viď? Proč ne? A ještě si tady takhle šušňáš na takovým krásným kusu masa. Tak to je život, panečku, to je život. To mám radost. You have a dentist appointment. Okay, thank you so much for stopping by. Hope everything goes smoothly on your dentist appointment and be safe. Hello, Randall Green. Hello there. How are you? Are you excited for weekends? What are your plans, guys? Co plánujete na víkend, kamarádi moji? Tak, já myslím, že to máme komplet, kamarádi. Že to máme komplet. Tak, necháme je tady uschnout, kámoše, takhle stranou. A já se teďka vrhnu na tu část, na kterou jsem se těšila. A to, podívejte se, já tady mám takovýhle dva kámoše. A tyhle ty dva kámoši, jak vidíte, tady mají takový fošny, který já jsem se rozhodla udělat prostě zajímavější. A aby nám ladili s tou královnou, jestli si to pamatujete.
A kámoši už jsou vystínovaný, jsou nalakovaný, takže jsou jakoby ve svý v uvozovkách finální podobě. A ještě ve finální podobě teda nejsou, z toho důvodu, že ještě bych jim tam chtěla dodělat nějakou krev, případně sliny. Ale my teďka bych chtěla dát res na tady ty trosky dole. Zatím jsem jenom dry brushnula. A nabarvila základní barvou tady ty trosky dole a chtěla bych na to dát nějaký res a do dry brushovat ještě ten sloupek, o který se opírá. Tady jsem bráchovi nechala takovej skrytý vzkaz, tak doufám, že se toho všimne a že ho to potěší. Ale myslím si, že se toho spíš nevšimne. Uvidíme. Just got coffee. It's 7 a.m. Oh my gosh, I didn't know that actually. So good morning, Randall Green. Good morning. I hope you're gonna have a wonderful day. Mně přijde, že teď právě hodně lidí utíká z města na vesnici. Právě proto říkám, že dřív to byla nadávka, ale teďka už ne. Teďka právě mi přijde, že kdo bydlí na vesnici, tak se v podstatě má, protože se vyhne takovému tomu ruchu velkoměsta, nebo ruchu města, který moc lidi nemusí, panelákům a dalším takovýmhle věcem. Takže máme ty trosky dole, jsou dry brushnutý barvou Lead Belcher. Očistila jsem i spodek těch figurek, aby byly hezky čistý, takže tady zrovna na tý to nemusíme opravovat, to je super. Stejně si toho Lead Belchera vytáhnu, protože musíme ještě na dry brushovat tady ten sloupek. Ale teď půjdeme na tu res. Takže se vytáhnu Easy Rost Paste. You know guys, I can't choose the time when I stream. I'm not the boss around here. So it is what it is. Ale já jsem blboň. I'm stupid. You know why? I should have used my secret wash first. Tady musím udělat místo. Máme tu nepořádek. So I know there are really no edges to fill with the wash, but I wanted to make it look a little bit worn, which is important. Like this yellow was so in your face. You were just along for the ride. So what are your plans for today, Randall Green?
looks so much more better. So much more better. What? What did I just say? What did I just say? I would like to get some gummy bears or something, but I don't have those, so I'm gonna have to live without them. Sad story. I can't believe I just wrote that. Can you read it? I wrote that. How? How? I don't know. Tak to byla ta voš, kterým jsme trošku stlumili tu žlutou barvu, která byla přímo jako až moc. To bylo až moc prostě. Teď si vezmu LED Belcher, nevím proč mi nejde... Aha, on už je zavřený, Spider-Man. Teď si vezmu LED Belcher. Tak. Here we go. A vezmu si můj štěteček na dry brush. Ten je úplně roztřepený na konci, chudák. On totiž není určený na dry brush, ale já ho na to používám. Because I can. Tak, much better. Very nice. Tak jakož jsem tady taky očistila tu podložku, tak občas tím izopropyl alkoholem trošku šmátrnu tady na ty strany, tak to takhle fixnu. Dobrý, ale nemusela bych přetahovat zase zpátky. A teď udělám to samý na druhé straně a pak teprve můžeme dát rez. Abyste věděli, kamarádi moji. That is very detailed. Thank you. I actually wanted to like leave a message for my bro. I hope he can understand. If not, I will be very disappointed in him.
Tak, tam přidáme trošku stříbrný. Let's do it. Mít grill je obžerství. Hele, já třeba grill nepotřebuju, ale chlapi si na to potrpí, no prostě. Taková je realita. Pro některý chlapy nemít grill je jak nemít ruce. I really want it to look messy. I don't want the color to be consistent on all places. Even the dry brush, like if there is some place that is not completely painted, I'm fine with that. It adds like the grimy look that I want from this. Alright. Tak a teď tam dáme tu res. Nemusíš grilovat jen maso, dá se dělat cokoliv. Mě třeba baví i to, že je zelenina provoněná tím masem, když to grilluješ společně. A mě taky ale chutná grilovaná zelenina. Nebráním se tomu. Já zase nejsem úplně, že bych musela mít furt maso, takže mě to jako fakt takovýhle věci netrápí. This is not the best color. Let's use the other one. Okay, this is not the easiest part. Tak. Let's do the same on the other side. Tak.
I don't want to overdo it. There is a very fine line there. I feel like that's enough. Tak lidi, a já to musím nechat zaschnout, first of all. Musíme to nechat zaschnout. A pak si vezmu hnědej voš, který zvýrazní tu texturu toho zdi a světle hnědo-žlutou barvu, kterou to pak dry brushnu a bude to perfektní rez. S tím jsem spokojená. Pojďme se mrknout na zoubek a udělat tady na tom jednom mimozemšťanovi lak, ať vidíte, jak já lakuju. So these need to dry. When they are dry, I'm gonna put wash on the red parts so the grain sticks out a little bit more, and then I'm gonna dry brush it with yellow. This one needs to be varnished, and since I want them to look slimy, I decided to paint them with glossy varnish, but I don't want the base to be glossy, so I'm painting them by hand, which I enjoy. So it's not like my airbrush is stuck or something. Letím zase zpracovat. Jo, děkuji, Milene Fénixi. Měj se krásně, jsem ráda, že se máš dobře. Mám fakt radost. There's a paint range from Vallejo I used for some of the models I did are called eccentric colors. Ooh! Eccentric colors. Okay, I'm gonna Google that out. Okay, let's Vallejo. The shifters. Oh, those are the chameleon colors. I see. So you are actually using something that's very similar to what I'm using right now, like those colors. As you can see, there is purple when you don't look directly onto it. It goes purple. When you look onto it, it's green. So those are the colors that you're talking about. And I know about them. I wanted to try them, but these ones you can buy separately, and that was more attractive. That never happened, right? No, that never happened. And the airbrush is flowing nicely. There is no problem with my airbrush at all. I don't know what you're talking about. By the way, Wisely Device, I approve of your use of those colors. Those are pretty cool. Tak já tady budu tu barvu distribuovat tak, aby nikde nebyl zbytečný nános jakoby toho laku, aby to bylo až do modra. To já nechci. Takže já si to tam takhle vždycky jako kápnu a pak si to snažím rozetřít. A co to udělá je, že to ten model hrozně jakoby projasní. A hlavně ta lesklá barva tomu dodá fakt takovej ten nechutnej, slizácký vzhled, po kterým jdu. I was looking at those colors Wisely Device, but I couldn't decide which set to buy, so I decided to go just for a few pieces from the Green Stuff world, because I always liked like 3 of those 6 colors. It's insane. But maybe that's why they are in sets.
Doufám, že vidíte, jak nám krásně ty barvičky zase vylejzají zpátky, ty chameleonový. Tady to bude krásně vidět třeba tady na té ruce. So I'm gonna show you how the gloss varnish helps those colors to pop back into existence. Like, look at this, for example, this detail or this detail right here. If I just put a bit of varnish on it, it's glossy and alive again. It's such a major change. Tak. Musím se to rozetřít tak, aby tam nikde nebyl ten lak usazený nebo nebyly nikde vytvořený bublinky, protože to nevypadá dobře. I když mohlo by to třeba vypadat jako dobře u nějaký u pusy, jako že slintá třeba nebo tak. Ten sliz, který jsem měla, myslím, na královně, je taky dělaný pomocí laku. Ptám se, protože jsem si vytisknul taky Alina, rád bych mu taky tekl sliz z pusy, fakt pěkně to vypadalo. Sony nebyl, bylo to lepidlo a já jakmile teda do laku tohodle klučinu, tak já ti na nějakým z těch modelů ukážu, jak ten sliz udělat. Jsem to ukazovala už minule, ale já stejně to potřebuji dělat, tak mě to nevadí. Mám tady nějaký modely, na kterých jsem ještě ten sliz chtěla dělat. Ale dělám to pomocí lepidla. Průhledného lepidla, univerzálního. Buď to si ho můžeš koupit třeba od firmy Uhu v tubě, nebo já ti ukážu, jaký tady ještě mám. To moje jakoby lepidlo, který na to používám. Jenom dobarvím tímhle s tím lakem tady z toho kámoše a vrhneme se teda na ten sliz. Samozřejmě pusa, když je otevřená, tak určitě potřebuje nabarvit lesklým lakem, jakože ještě jsem neviděla matný sliny. To se mi na spoustě jakoby minifigurek, který vidím nabarvený, často nelíbí, jak jsou všechny jako hrozně placatý tím, jak jsou matný. Až jako přematnělý, nebo jak to říct. Já chápu, že v životě, když někoho vidíte, tak se jedná v podstatě o matnou barvu. Oblečení je matný, obličej má matnej, jo, jako ne, většina lidí se jako nebliští na slunci. Na druhou stranu to vždycky hrozně jakoby zabije tu hloubku těch detailů na té figurce a mně se to prostě moc nelíbí. Já jsem vždycky dělala figurky takový jakože trochu lesklejší, když tak můžu říct. Přinejmenším jakoby satin gloss. Prostě se mi to líbí víc. Samozřejmě jsou pak věci, které musí být matný. To se snažím respektovat. A hlavně si rezervuju poslední dobou lesklou na jenom některé věci, jako jsou třeba sklo, na různých helmách nebo tak. A ono ten kontrast toho
lesku s tím saténovým povrchem tomu dodá zase další jakoby rozměr. Plešatí se lesknou na slunci. Tak pardon, ahoj kutile. Kouknu se klidně ze záznamu. Hele, nemusíš, já tady stejně potřebuji nabarvit některé figurky tím slizem. Takže mě to vůbec nevadí to ukázat ještě jednou. V podstatě tyhle ty dva kroky, který jsem neukazovala minule při paintění těch mimozemšťanů, jsem už ukázala, což je, jak dělám ten wash, nebo ty stíny na téhle figurce a jak jsem dosáhla toho vysoce lesklého efektu. Používám na to jinak ten od Weicha Gloss Varnish. Zatím mi to vyšlo na celou armádu a nemám pryč ani třetinu. Armádu. Prostě celou hru. Mám skoro všechny kluky vlastně nabarvený takhle. Tou lesklou barvou. Lesklým lakem, prosím vás. I'm going to head off, got some things to do at home. No worries, wisely devised. Have a great time, thank you so much for coming. The models are looking... Oh, you're so kind, thank you so much. Thank you, enjoy the rest of your day. I was so happy to see you here today. Tak. Upřímně ono to vypadá jako jedna z těch nudnějších částí, ale mně se hrozně líbí, jak ty barvy najednou zase ožívají, takže mě tady z toho lakování jakoby tím štětcem tak hrozně baví. A dá se to samozřejmě lakovat i airbrushem, což jsem dělala, ale ta vrstvička byla hodně slabá, takže bych stejně musela dát jakoby několik vrstev. A pak jsem řekla, že časově se to ani nevyplatí, plus tady to můžu aplikovat jakoby selektivně, abych se vyhnula té podstavě, která nechce, aby byla lesklá. Takže tak. Doufám, že vám aspoň tady ten krok nepřijde nudnej. Doufám, že to ve vašich očích hezky vylejzá ta barva. Ty metalické barvy prostě vypadají úplně nejvíc topově, když je zkombinujete právě s tím lesklým lakem. Samozřejmě já mám metalickou barvu i jako na té podstavě, protože chci, aby to vypadalo jako, že chodí jako po kovové síťovině. Což je taky to vymodelovaný, je to tak myšlený. Na druhou stranu nechci, aby taková síťovina vypadala stejně slizce v uvozovkách, jako ten mimozemšťan, takže jsem se rozhodla ten lesklý lak na to nedát, aby to zbytečně moc jako nesvítilo. Takže bráchovi to dám za 2 dny. Do té doby to ještě musím dodělat, nafotit pořádně. Pak teprve se s tím můžu veřejně pochlubit.
Takže ne, abyste to mým bráchovi řekli. To má být překvápko. Už to začíná docela vylejzat. Už tady udělám jenom pár detailů a máme to. Třeba jsem si všimla, že tady ta ruka ze spoda vůbec ještě není. Takhle, když s tou figurkou kroutím, tak byste měli vidět ten efekt třeba tady zrovna na tom rameni. A teď je fialový a teď je zelený. Fialový, zelený. Very nice. Jsem ráda, že to funguje jak chci. Jako když dám silnější vrstvu toho laku, tak se mi v podstatě s tou figurkou jako nic nestalo, protože ona je modrozelená a ten lak, to médium v podstatě lakový je trochu do modrá. To znamená, že jako když vám tam trochu zůstane, tak se nic neděje. Ale kdyby člověk s tím barvil nějakou jinou barvu, jako já nevím, žlutou nebo červenou, tak na tom si dá hodně velký pozor. Já jsem někde viděla, tady to je. Trošku mi to připomíná, když jsem tak před 10 lety pracovala na svých prvních špercích z polymerové hmoty, tak ty jsem taky ručně natírala lakem. Docela podobně se to chovalo. Zdá se, že to máme všude, takže tenhle kámoš je hotovej. Jako hotovej, myslím ve smyslu toho lesklého laku. Vykoupím ještě tec. A já si tady takhle... Tady to máme zaschlý, ale slíbila jsem, že se vrhneme... Slíbila jsem, že se teďka vrhneme na ten sliz. Takže v podstatě tady mám jednoho mimozemšťana už hotovýho, jenom tady ten sliz jsem udělala trochu moc do žlutá, špatně jsem si ho rozmíchala. Takže já si ho teďka rozmíchám znova a některé ty štrávky trošku přebarvím, ať jsme trošku konzistentní s tou barvou. Je to prostě moc do žlutá. Já jsem blboň, já tady tu zelenou vůbec nepoužívám, já používám tady tu zelenou. Oh, where it is. Tady tu German yellow and dark yellow. Ne green yellow. Co fakt jaruna. To je ona. Tak a vezmu si ještě teček, kterým to přebarvím. To jsem ale nechtěla vlastně dělat, já jsem měla... To je jedno, už to teďka udělám, když jsme v tom. Tak a aby to bylo trošku průhlednější, ta barva, tak tam kápnu kapku toho lesklého laku. Tak a to už je ta správná barva. Akorát jí mám trochu moc.
Much better. Tak tady tu jsme fixli. A teď si ukážeme, jak vlastně udělat ten sliz. Tak já tady mám kluky, který to ještě nemají. A já jsem se inspirovala od jednoho klučiny na Facebooku, který měl tyhle kluky nabarvený tak, že mají vlastně uřízný nohy. To znamená, já si vezmu lepidlo, silikonové hobby lepidlo. Jsem ho koupila za pár korun, za 30 korun v papírnictví. Tady tu firmu jako nějak neznám, ale v podstatě to uhu v tubě je úplně to samý, takže bych to neřešila. Stačí vám uhu v tubě. Tak. A vždycky si tady takhle vymačknu trošku toho lepidla. Jestli mi to půjde. Jo, jde to. Tak, teď jsem si vymačkla takový bobek toho lepidla. Tak. A naberu si to vlastně, vezmu si tady nějakou referenci. Potřebujeme to prostě pospojovat, jakože je to roztrhaný. Tak. A v podstatě spojuju tyhle vytrhané místa mezi sebou. Ono to hodně dělá tyhle jakoby jak lepidlo, horký lepidlo, vám to dělá takový jakoby vlásky, tak na to dejte pozor, ať to nevdechnete. Mohla bych si na to upřímně vzít masku, abych pravdu řekla. Tak. Ono je to prostě nás průhledný, není to vidět, ale... Teď se mi třeba udělal vlásek. Ale čím silnější to je, tím pak pevnější ten sliz se stane. Ale musíme ho nechat zaschnout, jo lidi. Na to nezapomeňte. Tady ten blob z toho sundám. Reálně se mi to moc nepovedlo tak, jak jsem chtěla, takže tam ještě asi dodělám nějaký. Tenhle se mi hezky poved, protože to lepidlo už je maličko zaschlý, tak tohle bude pěkně. Já jako chápu, že jdeme vizuálně, jsou esteticky asi hezčí ty uší, jakoby slizo kapky. Na druhou stranu ty silnější jsou pevnější a líp vám na tom modelu budou držet. Tak. Mrknu se Sony. Už to nemůžu skopírovat do prčic. Já si to přepíšu. Jo, to by mělo být ono. Za 65 korun. To by mělo být ono, no. Lepidlo na všechno. To je ono. Není zač co nejí. Já mám ještě jednoho tohohle kámoše. Tak teďka se pokusím znovu a lépe. Tady ten se mi totiž až tolik nelíbí. No a než s tím můžeme cokoliv dělat, tak se to musí nechat zaschnout. Takže s tím počítejte.
Tak, tady co se mi líbí trochu víc. Tak. Tam strkám asi šišku, co? Koukám, že tady to by byla asi ideální slina pro někoho. Ostatně, proč ne? To se mi moc nelíbí. Zkusím tam přichytit znova. To už je hezčí slina. Teď jsem ji vytáhla pryč do prčic. Heršvec. Hele, nezoufejte, tady si tu necháme zaschnout, pak ji ustříhnu a budeme s ní pracovat dál. Není to špatný. Předtím jsem zvažila, by to šlo udělat normálně Herkulesem, ale ten je moc řídký. A moc zaschlej by ti asi neudělalo takový jakoby lepivý čáry, nebo jak to říct. Takže asi bych si na to úplně netroufla. No a pak bych chtěla udělat ještě nějaký jakože slinty, no. Na některých. Ne, asi úplně na všech, nechci to úplně jako lámat přes koleno, když to tak řeknu. A na některých z těch mimozemšťanů by se mi nějaký ten slint jako líbil, třeba tady. Jsem udělala takovou jako krev. Že kape. Tak jsem myslela něco takového. Tak, kde máme nějaký hotový. Tady z toho si myslím, že by třeba mohl kapat takhle krev na zem. Úplně ideální. Úplně totál ideální. I když tohle to taky teda není špatný. Co mi povedl takovej ultra slint, vidíte ho? Si myslím, že vůbec není špatný. Mám dole nános, ale přebarvím ho pak a bude to vypadat jakože
Jsme to tak chtěli. Myslím si, že to vypadá dobře. Tak, pak tady mám ještě jednoho takhle na rukou. A tomu teda chci udělat ten slint, který dáš na zem. Šup. Ach jo, to se mi nepovedlo. Nakonec se mi to teda docela povedlo. Má tady trošku jeden slint navíc, ale ten já mu pak ustřihnu, až to bude suchý. To se mi docela povedlo, musím říct. Mám z toho fakt teda dost. A pak jsem chtěla u tohodle, ale toho ještě nemám nalakovanýho, tak mu dát jakoby takhle mezi prsty takový slinty. I'm still here, by the way, just enjoying my tomato soup with crusty bread. Ooh, I'm so happy to have you here. Actually, I had never had a tomato soup before. Sounds kinda interesting. Tak tady si to nechám uschnout, ono to stuhne. Chce to teda docela dost času na stuhnutí. Tady si to budu muset asi trošku předělat, protože jsou všechny ty vlásky neskutečně jsou fakt úzký. To znamená, že kdybych to nabarvila, tak by byly, i sotva by to bylo vidět, prostě, že tam je nějaký efekt. Člověk musí dát pozor při tom sundávání toho lepidla, aby si nesundal i tu barvu. Takže tady to udělám znova, to se mi moc nelíbilo. Tak. Šup. Much better. No to je správně hnusný. Ještě tam trošku přidám. Ještě by to trošku chtělo. With grilled cheese sandwich, comfort food here. Actually, I've never had it. But I would love to taste it when you're talking about it. Now when I hear it, yeah, I think that's fine.
Tak, zpevnili jsme tady ten slindák. Budeme ještě dělat slindáky později. Teďka si dám od nich pauzu. A přesuneme se zpátky k té rzi, co tady máme rozdělanou. Zdá se, že se mi za chvilku jde provouzet miminko, takže máme chviličku už jenom. Just a question about the models, the aliens with the tail. Do the tails move, and if so, if the tail was... Actually, the material used for those figures is a flexible material, but the flexibility of the material is limited, as you can see. If I bend it more than this, I would probably destroy the model. I would probably crack the tail itself. So there is a limited flexibility to the models because it prevents them from destroying when you like drop them and such. The paints, they are made for those kind of miniatures. That means that they have a certain flexibility to them. I will show you what I mean. So if the paint is on a surface, then depending on the layer itself, it can be probably peeled. Yes, it can be peeled, and now you can see the paint, sorry, even though it is a big layer, before cracking it's a little stretchy. See the slight stretch on it? So those colors are a little bit stretchy. When I'm working on costumes, I'm purposefully selecting colors that are very stretchy, so they can withstand. I was like, what the hell was I supposed to say? They can withstand a certain pressure and certain flexibility of the armor they are sitting on. But what helps a lot also are fitting primers. So yeah, all of those things will help those paints to stay on. If the paint starts cracking on such models, you've either put too much paint, which is obvious because then the details of the miniature are gone, or the paints are not the highest quality. Yeah, so I've dropped those miniatures so many times, and they didn't crack because they are slightly flexible. Most of the miniatures made for games are from such material, so yeah, I'm not afraid for them. But it's a nice question actually. It's something that probably most of the people don't know, so thank you for that. This will be the last thing we're gonna manage to do. Because somebody's already looking at me. Exactly 2 hours of sleep. So yeah, I'm gonna dab a little bit of the brown on the rusty places. And then we will dry brush it with yellow and it's gonna be awesome! And they've been painted by a pro. You're too kind. Actually, if you take a look at the miniature painters or the painting style that is popular among miniature painters, my style is far away from there. I
I'm quite satisfied with how I paint those miniatures, but if I was about to go out and try to make videos about how to paint the figures, people would probably go wild. Like, the style that is preferred in the community is very cartoonish, very contrasty, I would say, and they would regard my work as inferior, probably. And I have to admit that the work they put into the miniatures is far bigger or better than what I put into miniatures. I usually, like, for me 2 hours is enough to paint one. For them it's like a day sometimes, I would say. Okay, I don't need to actually mix the color. All it needs is a little drop, and then I really need to go. I'm very sorry. Baby is awake. Yeah, just a smudge. That is too much. All right. Tak. The weird sounds are actually my baby monitor. And it's actually my daughter waking up, meaning it's time to say goodbye. Lidičky, moc děkuji, že jste se koukali. Omlouvám se, že jsem úplně nestihla dodělat všechno, co jsem chtěla. Ale já jsem počítala, že to asi všechno nestihneme. Každopádně vám ukážu zblízka, jak to zatím vypadá. Myslím si, že to vypadá docela dobře. Mám z toho docela radost. Ještě vezmu nějaký stříbrný highlighty a trošku se tam projedu. Případně zkusím nějakou jinou stříbrnou. Ještě uvidíme, jestli se mi něco s tím povede provést. Ale jsem celkem spokojená. Nevidím důvod, proč by tam mělo být 10 000 různých stříbrných. Ale přeci jenom na ty highlighty některý jsem přemýšlela, že bych použila
jsem přemýšlela, že použila ještě světle stříbrnou, zejména na ty highlighty těch rohů toho žlutého, co tady máme. Jakože jsou odřený ty rohy, je z nich odřená ta barva a prokoukává tam ta původní, to původní železo, či to původní, ne, cokoliv, ten kov, ze kterého je to vyrobený. Zvládli jsme spolu nalakovat tohohle kámoše, takže už nám to jsem pokákla. Takže už nám oba vypadají stejně, tady už nám to celkem stuhlo, takže to můžu ustříhnout a v podstatě tady udělat jednu dlouhou slinu. A na konci kápnu trochu toho lepidla, tady takhle, a udělám tam kapku, jakože to kape dolů. U tohohle se ještě rozhodnu, co udělám, ale už jsou v podstatě stejný. Oba dva jsou nalakovaný, oba dva jsou ready to fight. Tomuhle ještě doděláme barvu na podstavci. A nějakou krev na to pak nastříkám taky. Tyhle ty dva musíme nalakovat. Ty jsme dneska spolu navošovali, potřebují nalakovat. A pak tady mám spousty, které čekají už prostě na ty finální efekty, jako je krev, sliny a tak dále. A tady z toho, kterého jsem zkazila, ale možná půjde ještě zachránit. Má úplně oškrábanou barvu tady na čele. Možná to půjde ještě zachránit, musím se na to podívat pořádně a podívat se, co se s tím dá dělat, ale jsem z toho taková naštvaná a unavená tady z tohohle klučiny. Mám pocit, že bych ho nejradši úplně přebarvila, ale nemám na to úplně už čas, takže se musím rozhodnout, co s tím. Uvidíme. Tak jo, to by bylo vončo. Doufám, že se vám to líbilo. A ještě jednou vám ukážu pana Slintala. A ještě mu tam dám nakonec teda kapku, ať vypadá jako, že to je fakt slina a ne nějaký provaz, co mu tam visí. Thank you, Rental Green. You're very kind. Děkuji, kutile. A ještě teda se podívám, jestli bych nemohla někoho hostnout. Tak třeba Tactical Nuke. Tak. Tactical Nuke. A moc děkuju. Have a great Friday and weekend, Jeremy. Thank you for streaming today and see you next time. Oh, Monty, you're so kind. Maybe I'm gonna appear once more before I have to gift those fellas to my brother. So maybe I'll pop here once more if I have the time for it. But most probably you will see those fellas on a final picture on my Instagram and Discord. So this is it. This is it and I'm pretty proud of how it's ended up. Thank you so much. Děkuji moc, že jste se koukali. Hello Acid5, you're coming to the very end. I'm sorry. Oh, I'm very sorry. Where's the raid? Where's the raid? Okay, so let's raid somebody else. Okay. Ready. Okay, right now? Yes, please. Yes, we're doing it. SC5, thank you so much for coming. I really appreciate it. Hope you are liking what you're seeing. Maybe we will see each other once again before Sunday. Yes, Sunday. So thank you so much. Have a great time, great day. Have a nice weekend. If you are having some plans, please enjoy it. A děkuji moc, že jste se stavili, doufám, že se vám to líbilo. Možná se ještě před nedělí ještě uvidíme jednou, pokud se mi to povede. Teďka už běžím za dcerkou a vy si mějte krásně, užijte si víkend. Pokud máte nějaké plány, tak pořádně si užijte a mějte se krásně. Ahoj, čau!